Se to stopera se! Na zem, na zem.
Pojď tam!
pojď, pojď, přijď je to, nehoď se, pojď. Pojď! Pašo, do toho! Pašo, do toho! Pašo, do toho!
Nemoj, pičo! Proti, proti, proti! Ano! Ano! Oči u sestru, brebe, ide! Pobere to, ide, ide! Thank you.
Pojď tam! Ale nebo. Ale nebo! Jej! Tak
Changi, Changi, dikkat Tuki. Pojď tam, pojď tam! Dáča,
Yeah.
výborně. Ortéza, super. Pojď, pojď, dělám, dělám. Pojď, jdeme, jdeme, pojďte, pojďte. Nebudeme chrápat, pojď. Thank you.
Tomé.
Thank you.
Dobro, voli. A to u njih. To u njih. Yeah.
Krásně udělaný. Krása. Jak to má být?
Ballon! Dai, Jackie, dai! Va bene, vincere!